scénář, režie, hrají. Jak jsi se změnil? Nemůžeš zapomenout na všechny ty dopisy, co jsi mi psal. Je voulais vous épouser. Chtěl jsem si vás vzít, ale už nechci. Quel est le problème? Co je na tom? Le problème? Co je na tom? Albert, c'est toi qui est venu vers moi. Nic jsem po tobě nechtěla. Albert, c'est toi. To ty jsi za mnou přišel. Ty jsi mě chtěl. Pracujete? Jste zaměstnán? Jsem tlumočník. Překladatel. Já jsem si teda myslela, že mi píše proto, že ho zajímám, nebo že je něco, co ho na mě zajímá, nebo že mě má rád. Jenže on mě spíš jen nemá nerad. Jen jedna část člověka, nepomíjející a mikroskopická, je nesmrtelná. A jmenuje se vajíčko. A jmenuje se sperma. No já si myslím, že je to moc perverzní, jo? Průs. Teď, abychom ho vystříhali z celého filmu. Perverzní. Muž a žena si myslí, že si jeden druhého libovolně vybírají. To je jako kdyby se země ješitně domnívala, že se točí schválně. Právě tuto pasivnost padajícího kamene nazývá muž i žena láskou. Milenko. Láska je akt nemající významu, protože je možné opakovat jej nesčetněkrát. To si spodtrhnul? Chtěl byste být raději číšníkem nebo hajným? Hajným. No to není jednoduchý. Orgasmus ženy není jednoduchý, není. Keď sa to skrátí, vystrihnú sa tam tie perverzity. Urobíme z toho takú hodinovku. A to nemusí mať 90 minút. No jistě, prostě zrychlit to.